Hlídej si to, Peťo, hlídej si tu. To je ono. Výborně, Peťo, výborně. Nenech se zhodit. Výborně, Peťo. Odsobej ho, Peťo. Nenech se. Otoč se. Dobře, Peťo, neví. Pojď do gardu, lepší, pojď, přitoč se. Výborně, Peťo, pojď. Kvára, Peťo. Kvára. Jsi tam, výborně, Peťo, jo. Peťo. Pojď, Peťo, máš ho. Hrví! Hej! Hej!